na pozápasový rozhovor jsme dnes přivedli střelce dvou branek Jana Matouška. Než dojde na vaše dotazy, tak Matyho poprosím o jeho zhodnocení dnešního duelu. Tak je to složitý. Před zápasem bychom asi bod brali, ale z toho průběhu, že prohráváme, vlastně pak najednou vedem 3-1 a takový zápasy prostě musíme dohrát do vítězního konce. Korta mrzí ještě to, že prostě dostaneme gol v 92. minutě. Vlastně po krásné střele Evertona, kterýmu se to povedlo v tom zápase dvakrát a s tím ani Míla nemůže prostě nic dělat. Takže vlastně ten zápas z toho výsledku jsme smutný. Děkuji a teď už prostor pro vaše dotazy. Jakub, Konečný sport. Honzo, co teda tomu výkonu Evertona říkáte, jak se proti němu hraje, když uzná, chápu, že vy se s ním tolik nepotkáváte na tom hřišti? Tak asi každý vidí, že je to skvělý fotbalista. Má to v noze, je hrozně klidný na míči a ta jeho střela, jak dal první gol, tak si říkám, že takhle to může ulítnout někomu, prostě, že se stane, ale on to takhle trefil dvakrát a je tam vidět, že, jak bych to řekl, že Česká liga je pro něj malá. Myslím si, že s jeho potenciálem se může dostat hodně daleko. Dobrý den, Honzo Kneřábek, ČTK. Trošku na to navážu. Budete si právě tohleto jako tým hodně vyčítat, že jste ho nechali takhle dvakrát vystřet. Plus navíc jsem ještě v prvním poločase měl jednu podobnou střelu, která skončila na dřevně. Víte, tohle se těžko hodnotí. On jak je skvělej na míči, tak ty hráči proti němu nechtějí moc vystupovat, aby z toho nebyl třeba faul, penalta, nebo bešel je pak třeba z toho centroval, takže většinou se spíš takhle vyčkává a on si pak dá jednoduše jenom dotek mimo hráče a takhle to trefí, tak to ani nejde říct, že jsou to prostě chyby v bránění, ale no, já sám asi nevím, jak bych na něj měl hrát. Co se týče vás osobně, tak jste dal dva góly po prvního července 2019, tak jak je tohle důležitý pro vaše sebevědomí, protože příští určitě ty čísla třeba nebyly takový, jaký byste asi sám očekával? Tak pro mě je to obrovský krok, já to beru jak odrazový můstek. Je pravda, že ty dva góly v zápase jsem nedal fakt dlouho a ale nejenom dva góly, a i třeba ten gól samotný jsem dal naposled tady v Liberci, vlastně v Teplicích po hrozně dlouhý době a doufám, že teď na to jaro jsem začal vlastně takhle dobře, tak doufám, že na to navážu a Liberci tím pomůžu k tomu, čemu chceme vlastně dokázat. Jste tam měl potom kontroverzi s Douděrou u lavičky, co se tam přesně stalo? Já jsem vlastně couval a omylem jsem mu šláp na nohu, to nebyl žádný úmysl, nic, on mi to i po zápase říkal a tu žlutou beru, ale jako kdyby z toho byla červená, tak bych asi byl hodně naštvaný, protože to fakt bylo omylem. Jestli můžu navázat, na to jsem mluvil, že golman tu těžko mohl chytit, třeba ten třetí gol, ale tam asi byla chyba jinde, ne? Tam byla ve středu hřiště ztráta míče, která vás připravila o ty body. To je to, o čem jsem mluvil, že ten zápas prostě musíme dohrát vlastně na jejich půlce, u jejich brány, klidně v rohu, zbývaly 2 minuty nebo 3 minuty do konce a my to vlastně takhle blbě, chtěli jsme to hrát fotbalově a blbě to ztratíme ve středu a z toho pak pramení vlastně takovýhle chyby, že dostaneme gól, no. Kdybychom to nakopli dopředu a dohráli to prostě u nich, tak by z toho bylo třeba vítězství.